feel your love. Mezistátní vlak Eurocity číslo 405 Franz Kafka ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau. Pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty bude přistaven k prvnímu nástupišti. Der internationale Eurocity Zug 405 Franz Kafka in Richtung Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof, Tief und Berlin Spandau. Regelmäßige Abfahrt um 17:04 wird auf dem ersten Bahnsteig eingestellt. The International Eurocity Train 405 to Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief and Berlin Spandau. Scheduled departure at 5:04 p.m. will arrive platform 1. Prosíme cestující, aby věnovali zvýšenou pozornost svým osobním věcem. Nedejte prosím příležitost kapesním zlodějům svojí nepozorností. Mezistátní vlak Eurocity číslo 405 Franz Kafka ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau. Pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty bude přistaven k prvnímu nástupišti. Der internationale Eurocity Zug 405 Franz Kafka in Richtung Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof, Tief und Berlin Spandau. Regelmäßige Abfahrt um 17:04 ist auf dem ersten Bahnsteig eingestellt. The International Eurocity Train 405 to Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief and Berlin Spandau. Scheduled departure at 5:04 p.m. is now arriving platform 1. Služební hlášení. Vozmistr se dostaví k vlaku 405 Franz Kafka na první nástupiště. Číslo 405 Franz Kafka na první nástupiště. 405 Franz Kafka, der vom ersten Bahnsteig. 405 from platform 1. Na prvním nástupišti nastupujte do mezistátního vlaku Eurocity číslo 405 Franz Kafka ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau. Pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Der internationale Eurocity Zug 405 Franz Kafka in Richtung Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof, Tief und Berlin Spandau. Regelmäßige Abfahrt um 17:04 steht auf dem ersten Bahnsteig. Sie können einsteigen. The International Eurocity Train 405 to Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief and Berlin Spandau. Scheduled departure at 5:04 p.m. Now waiting platform 1.
Nejbližší přípoj směr Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau je mezistátní vlak Eurocity číslo 405 Franz Kafka, který má pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Nejbližší přípoj směr Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau je mezistátní vlak Eurocity číslo 405 Franz Kafka, který má pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Nejbližší přípoj směr Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau je mezistátní vlak Eurocity číslo 405 Franz Kafka, který má pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 405 Franz Kafka směr Berlin-Spandau. Přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 405 Franz Kafka směr Berlin-Spandau. Přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 405 Franz Kafka směr Berlin-Spandau. Vážení cestující, na prvním nástupišti ukončete nástup do mezistátního vlaku Eurocity číslo 405 Franz Kafka ve směru Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief a Berlin Spandau. Pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Der internationale Eurocity-Zug 405 Franz Kafka in Richtung Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof, Tief und Berlin Spandau, regelmäßige Abfahrt um 17:04, steht auf dem ersten Bahnsteig. Der Zug ist abfahrtbereit. The international Eurocity train 405 to Praha-Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Berlin Hauptbahnhof Tief and Berlin Spandau, scheduled departure at 5:04 p.m. Now waiting. Platform 1. The train is ready for departure.